a jsme v Barceloně a jdem se inspirovat. Je tady přes 1000 nových lamp, které mají místo sodíkové výbojky, LEDkové svítidlo a díky tomu jsou mnohem energeticky úspornější. A některé z nich mají dokonce Wi-Fi anebo senzory na kvalitu vzduchu, teploty, vlhkosti anebo hluku. For us, our data it's like a new utility, a meta utility, a new public infrastructure. If you open it up then to entrepreneurs and to open source developers and to the local companies, you can create new jobs, you can create better services and you can serve your citizens so that you have a more livable, more sustainable and more democratic smart city. Tohle je FabLab, výzkumné pracoviště pro smart cities, které funguje pod Institutem architektury a my se jdeme podívat dovnitř. Dělají tady na několika projektech, které mají za cíl zapojit víc občany do konceptu Smart Cities. Jedním z nich je tahle ta krabička, jmenuje se to Smart Citizen. Dáte to na zeď, zapojíte do elektriky a připojí se to na Wi-Fi a měří to spoustu údajů ve vašem okolí, jako je třeba teplota, hluk nebo znečištění ovzduší. A ty údaje se potom sdílejí v rámci celoměstské platformy. They developed that platform called Sentilo, which is an open source platform for managing sensors that was developed by the City Council of Barcelona, but it's open to other cities to join it. A na tomhle náměstí Plaza del Sol se díky tomu podařilo vyřešit vleklý problém s hlukem. Lidé tady mají tendenci se bavit dlouho do noci, to se nelíbilo obyvatelům okolních domů. Radnice na jejich problém dlouho kašlala. Obyvatelé si nainstalovali na balkóny chytré krabičky, získali důkazy o nočním hluku a donutili radnici problém vyřešit.